Dobrý den, jmenuji se Nela Votápková a dneska si ukážeme, jak můžete otevřít vámi vytvořené aktivity v Lesson Activity Toolkit. Proč si to ukážeme? No, to z toho důvodu, že v nejnovější verzi Smart výukového softwaru 17 už nejsou flashové aktivity podporovány. Místo nich došlo k nahrazení aktivit, které jsou programovány už na trošku jiném principu a ty najdete dál v galerii pod záložkou Lesson Activity Examples a najdete tam šest těchto interaktivních multimediálních takzvaných widgetů nebo mini aplikací. Ty fungují všechny v pohodě. Ale pokud jste byli zvyklí využívat Lesson Activity Toolkit Activity, tak ty, když se podíváte, tak už nám z galerie zmizely. Nemusíme zoufat, protože aktivity, které jsme si vytvořili v Lesson Activity Toolkitu, můžeme dál otvírat v takzvaném online prohlížeči Smart Notebooku. Welcome to Smart Notebook Express. Na stránkách express.smarttech.com se nám jenom přes webový prohlížeč načte ten online software a já tady mám jednu starší přípravu, ve které právě ty Lesson Activity Toolkity využity jsou. Je to ukázka z přírodopisu pro druhý stupeň. Dáme tomu chviličku. V tom prostředí se nám ta aktivita může někdy rozhodit, nezoufejme, když to vypneme a znovu nahodíme, většinou se to zase ukáže v pořádku, nebo se překlikneme mezi stránkami a ty Lesson Activity Toolkit nám fungovat budou. S tím, že dají se dál v tu chvíli i upravit, dá se to potom z toho i zase uložit, ale tam už se nám to uloží na plochu zase v nejnovějším smartu a tam nám to nefunguje. Takže to opravdu používáte jenom pro tu danou aktivitu v té dané hodině, tam, kde víte, že tu starší přípravu máte. Tady se podíváme třeba na tu druhou aktivitu, kde máme takzvané anagramy, tedy přesmyčky. Chviličku to trvá. Tady máme původně tlačítko Edit, tady tlačítko Start. Když se podíváme do toho editačního prostředí, vidíme, že se nám to malinko může rozhodit, nicméně to nám nevadí, protože ta aktivita se i tak využít dá. Tak dáme OK, pustíme startem a poskládáme název toho nerostu, Kašo Long. A vidíme, že ta aktivita funguje dál. Ametyst. Ametyst. Jo, a tak dále, máme tady nápovědu. To se nám tady, jo, tak next, to bude asi chalkopyrit. A teď já jsem chtěla ukázat, ano, sulfit, ruda mědi, obrázek funguje. Chalkopyrit. No, takže vidíme, že aktivita jde, podíváme se, co je na další stránce. Ano, a tady se nám ty obrázky dokonce přiřadily, takže je to v pořádku. Achat, Chalcedon, teď já to tam nahážu jen tak, abychom si ukázali, že když si dáme kontrolu, že tady je to opravdu celé špatně, takže to proházíme, opravíme. To taky bude špatně, bych řekla. Takže ještě tady něco si proházíme, zkontrolujeme. Stále tady máme něco špatně. Takže vidíme, že aktivita jako taková funguje. Jo? A jsme jenom v tom omezeném prostředí online prohlížeče. Ale využít se to určitě dá. Takže takové ty aktivity, na které jste byli zvyklí, tady takový losovač obrázků. Teď se nám tam ty obrázky postupně dočetly, zastavíme. Vidíme, že něco může trošku blbnout. Ale když to vyresetujeme, máme šanci, že už se nám to pak začne dařit. Takže nezoufat, možnost tady je. Děkuju za pozornost a příjemný den. Naschledanou.